Před 30 lety se odehrála jedna z největších sportovních tragédií. Na stadionu Heysel v Bruselu se schylovalo k finálovému utkání poháru mistrů mezi Liverpoolem a turínským Juventusem. Asi hodinu před zápasem napadli britští výtržníci sousední sektor plný italských fanoušků. Ti se snažili utéct, v cestě jim však stála betonová zeď. Pod náporem lidí se zhroutila a v troskách zahynulo 39 Italů. Přes 400 lidí bylo v tlačenici zraněno.